Šau lidi, vítám vás u prvních dojmů na Shingeki no Kyojin druhou sérii a jako ve zkratce a rychle, je to prostě další Shingeki. Jako těm, komu se líbila první série, bude se líbit i ta druhá, tady jako bez debat, to je bez slov, to nemá smysl ani přesvědčovat a myslím si, že vlastně všichni na to buď koukají, anebo všichni jenom jako jsou zvědaví na to, co na to řeknu já a já prostě řeknu, je to pecka. Je to samozřejmě pecka a vedle Hero Academie je to nejlepší, co momentálně v sezóně vychází. Audiovizuálně jako studio Vid předvádí neskutečně brilantní práci. Fakt jsou to je hostina audiovizuální. Vypadá to perfektně jak nějaký vysokorozpočtový animovaný film. Bomba. Navázali jsme vlastně hned na konec první série. Pro čtenáře mangy vlastně jsme navázali na poslední kapitolu 8. svazku, což můžete koukat i v češtině, do toho lidi. A musím říct, že jako fakt je to velká pecka. Musím říct, že Shingeki jako anime mě chybělo. Těším se na to, jak zpracují vlastně následující arky, které budou hodně, hodně akční a hodně brutální. A trošku mě mrzí, že ta druhá série nezadaptuje vlastně takový velký příběhový úsek, kde se bude řešit politika, ale to třeba až někdy ta třetí. Máme jenom 12 epizod, musíme si je užít, je to fakt pecka. První opening samozřejmě z první série není překonaný, to prostě už dneska je takový kulturní opening, ale musím říct, že hudebně je to pořád velká, velká šleha, i tenhle opening. A celkově je to prostě fakt paráda, je to prostě paráda. Tvůrci nešlápli vedle, adaptují to přesně podle té mangy, snaží se to fakt jako vybrousit k té dokonalosti a je to opravdu velmi, velmi podařený počin a myslím si, že by to nemělo fakt nikoho minout. I ty pozéry, kteří říkají, že Shingeki sucks. Jako myslím si, že zrovna u téhle série to neplatí a ta série opravdu si zaslouží ty ovace, protože přinesla zas trochu něco jiného. Jinak, pro ty z vás, kteří neovládáte angličtinu, měl bych pro vás takový varování, i když nevím, no. Spousta lidí to na Shirai nepoznalo, já jsem teda jako byl úplně smutný z toho, protože tam milion komentů děkovalo za ten překlad, ale nevím, jak se jmenuje překladatelka ani ta skupina, ale prostě byl to hrozný ten překlad. Viděl jsem asi prvních 5 minut a chtěl jsem mě blade. Už jenom prostě druhá věta, jo, prostě Google Translator Hadr. Čtu, jo, cituju. Teror z toho být v jejich milosti a ponížení z uzavření v pasti byly pouze vzdálenou vzpomínkou. Jako zkuste si to jako přetočit v hlavě, to prostě vůbec nedává smysl, vůbec. Jako jde vidět, že prostě autor překladu nebo autorka prostě jenom se chytla nějaký slovíček a nějak to pospojila dohromady a bylo úplně jedno, jak to bude znít a jak to bude debilní. Takových věd je tam milion, je tam spoustu překlepů. Prostě nekoukejte na to proboha na tom Shirai, to je strašný překlad, fakt. Nicméně ode mě to všechno, moc mě nehejtíte. Mějte se krásně, dejte mi vidět, jak se vám líbí Shingeki, co na to říkáte, kde to sledujete. A uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Vy samozřejmě mrkněte na nějaké další starší videa a já se s vámi loučím. Mějte se krásně a zase někdy u nějakého dalšího videa či vyjádření či recenze. Čau.